Takže čau lidi, tady Dan na CZ6 a vítám tě u mýho dalšího let's play ze hry Mafia 2. Tak jdeme na to a dáme si příběh desátou kapitolu, protože já jsem hrál chvílkama a neměl jsem čas natáčet let's play teďka, takže nebojte, všechno bude, všechny kapitoly dodám na YouTube a teď dáme 10. a pak půjdu postupně dolů. Tak jo. Snad se vám to bude líbit a když to bude mi teďka zase na 10 shrnutí, tak udělám další videjko, jestli se vám to bude líbit, tak budu rád. Halo? Ahoj Vito, tady Eddie. Eddie, čau, ahoj. Potřebuju, abys hned naklusal k Joeovi. No jasně, co se děje. Nemůžu ti to říct po telefonu. Fajn, za chvíli jsem tam. Tak jeden Joeovi. A třeba. Bereme si auto, tady to, už mám připravený, paráda. Tak. Mapu už asi máme nastavenou, ano, vidím to. A mám plán natáčet Mafii 1. Kdybyste chtěli, abych natáčel nějakou hru, tak mě určitě napište, budu rád. Když napíšete za nějakou hru, abych třeba někým zahrál si nějakým známým. Tak, teď musím na doprava. Tak. Myslím, že musím jet rovně, ne? No. Tak. Tak, rovně, paráda. A jsem rád, že jste mě dali na to první video schrínutí, přes 10 schrínutí. A pardon, že jsem ho musel odstranit, ale byly k tomu důvody. Takže se omlouvám, ale natočím to ještě jednou. To se musíte bát, takže to můžete na co těšit. A jestli byste, napište mě do komentářů, jakou hru byste chtěli, abych natáčel. A Sledujeme pachatele nehody. uvidíme, jak, Rozumím. jestli jako na to kejvnu nebo ne. Teď musíme tudy, tak, dokonce ne, ale to nevadí. By se museli strefit. Směl se třás. Tak se třásneme, paráda, to jsem rád. A jdeme na to. Tak. Omlouvám se, vlezl jsem vám do cesty. Pořádku. Můžu pomoct? A kdyby někdo z vás chtěl, co mě odebíráte, třeba natáčet se mnou, tak klidně řekněte a budu rád, když budu moct s váma natáčet. Šel jsem na ně s baseballkou a vypadali, že z toho budou posraný hrůzou. Chlapi. Hej, dobrý ráno, Vito. Marty, co tady děláš? Joe říkal, že potřebujete pomoct a že mi to tak šlo, tak říkal, že mě vezme zase sebou. A na co přesně, že tě vezme sebou? Čekají na tebe. Jo, no, hele, promluvíme si pak. Jo, Vito je borec.
Zdravím, pane Falcone. Ahoj, Vito. Sedej. Nazdar, chlapi. Tak co se děje? Slyšel jsem, jak si nás zbavil Luky. Dobrá práce. Díky tobě máme důkaz, že za útokem na naše chlapy stál Clemente. Do té doby jsme proti němu nemohli zakročit. Podřízl si vlastní krk. Unesl a mučil naše chlapy, a to znamená válku. Teď můžeme udělat cokoliv a já to dokážu před komisí obhájit. Alberto to ví, takže bude jednat rychle a zkusí na nás udeřit jako první. Takže zlikvidujeme Clementeho. Přesně tak. Clemente si na dnešek svolal velkou schůzi v hotelu Empire Arms. Tohle je naše nejlepší šance, jak se ho zbavit i s jeho elitou. No jasně, jo. Prostě tam nakráčíme, pozabíme pár desítek ozbrojených chlapků za denního světla v nejlepším hotelu ve městě. Říkám to správně? Neboj se, mám plán. Kurva! Joe, dej tu věc pryč. Eddie, neboj se, je to bezpečný. Musel bych zmáčknout tohle. Zatraceně, dej to hned pryč. Co Ale pak no se zbláznil? jo, jseš strašnej posera. Fajn, takže tam nakráčíme a vyhodíme do luftu nejlepší hotel ve městě. Není to trochu přehnaný? Neboj se, není to tak silný. Nezničí to celý barák, ale všichni v místnosti, kde to bouchne, rozhoděj rukama a nohama hodně daleko. A jak to chceš odpálit? Vezmem si plošinu na mítí oken. Skoro se budem moc koukat, jak to bouchne. Od kdy seš ty ten chytrej? Fajn, chlapi, spolehám na vás. Pokud to všechno vyjde, budu pro vás něco mít. Až bude hotovo, zavolejte Edimu. Jo, a pro dnešek jsem bar zavřel, jen pro případ, že by si Alberto něco zkusil. Tak, hodně štěstí, chlapi. Hej, co ten kluk na chodbě? Myslíš Martyho? No, nepatří do organizace, tak musel počkat venku. Já myslel, proč tady vůbec je? A co myslíš? Jde s náma, protože potřebujeme únikovýho řidiče a někoho, kdo nám bude krejt záda. Co proti němu vůbec máš? Znám ho pomalu od kojence a s těma masňákama mi zachránil keják. Jo, ale tentokrát nepůjdeme proti bandě ožralých otrapů. Chystáme se zlikvidovat nejmocnější rodinu ve městě a ty sebou bereš malýho kluka? A jak starý jsi byl ty, když si tohle začal dělat? Mluvíš jako nějaký starý dědek. Hele, Vito, bude čekat v autě venku a odveze nás pryč. To je všechno. Ani nebude vědět, co tam budeme dělat. Je to moc dobrý řidič a přesně takovýho dneska potřebujeme. Jo, dobře, Joey, jak chceš. Ale říkám ti ještě jednou, je to dost blbej nápad. Tak jo, jdeme. To vypneme. Hej Joe, tak co je to za práci? Tohle je divný, když já jdu vždycky první a pak vyjdu ven a oni tam jsou. Stoj, to je zajímavý. Jasně, zpomal, frajere, jasný. Ale asi je to lepší, vidíte? Tak bereme jeho auto, Joea. Vezmem si mou káru. Dobře, budu řídit. Hlavně po cestě do ničeho nevraž. Tímhle autem budem ujíždět pryč. Navíc bych řekl, že výbušniny a havárky v autě není dobrý míchat dohromady. Čeká, jo. Výbušniny. Jo, budem dělat malý ohňostroj. A teď zapomeň, že jsi to slyšel. Pojedeme do hotelu Empire Arms. Zaparkuj v podzemní garáži, půjdem zadním vchodem. Tak to, podzemní garáž. Tak. Víš to, co to kurva děláš? Jestli ten krám bouchne, je po nás. Sakra, Vito, dávej si pozor. Ještě jednou někde ťukneš a taky nás můžou seškrabovat z chodníků. Promiň, už se to nestane. Dobrá to. Tak, počkej. Tak chlapi, no tak, řekněte mi to. Co se bude dít v tom hotelu, co? Chceš o tom snad napsat knížku? Už jsem ti řekl všecko, co potřebuješ vědět. Ale já jsem jen zvědavej, víš? Děláte s tím takový tajnosti. Marty, tyhle tajnosti jsou důležitý. Čím míň toho víš, tím líp na tom seš. To je A pravda. jestli se budeš furt blbě ptát, tak si příště najdu nějakýho jinýho řidiče. Jasně, už se nebudu na nic ptát. Teď zase. Vy ten hotel vyhodíte do luftu, co? Marty, Promiň, držím hubu. ještě slovo. Jasně, promiň, ani slovo. Přísahám. Tak, a už jsme tady. Spíš. Jo, jsme tady. Fajn, tady je auto. Jezd do garáže je na druhé straně. Jsme tady. Joe. Zaparkuj tamhle.
A hele, necháme všechny bouchačky v autě. Fakt by bylo blbý, kdyby nás Clementeho gorily prohledali a něco našli. Fajn, Vito a já půjdeme dovnitř a uděláme, co je třeba. Ty na nás počkáš tady. Až uslyšíš velký boom, nastartuješ káru, protože budeme potřebovat vypadnout rychle. A tu bouchačku nebudeš potřebovat, jedině, že by nás někdo sledoval, ale to se nestane. Jo, jasně, chápu, Joe. Clemente si pronajel celý 18. patro, 5. od zhora. Je tam pár apartmá a konferenčních sálů. A hlídači. Tak jak se tam nahoru dostaneme? Vezmem to přes prádelnu. Co je, chceš si přemáchat trenky? Blbče. Schůze ještě nezačala. Seberem nějaký hadry hotelových uklízečů a pak půjdem nahoru trochu uklidit. Vážně? Kde jsi zrovna ty sebral mozek? Vyliš mi. Vevnitř by na nás měl čekat jeden chlápek i s těma uniformama. Pojď. A neměli bychom nadělat randál. Dokud tam Clemente nebude, tak nedělej žádný blbosti. No, neměl bych ti to připomínat já. Zůstaň tady. Vždycky jen zasranej hlídač. Ale to někdy lepší. Ale do prdele je to zavřený. Ten blbec nám to měl nechat otevřený. Teď budeme muset počkat, až se ten kreten objeví. Kurva. Můžu vám nějak pomoct, pane? Víte tím blau? Jo, No tak kde on? on jde na kouřovej pauza. Jakou třeba pauzu. Hele, je mi fakt líto, že jsem nemohl dřív. Ještě minutku a přišel bys pozdě na svůj vlastní zasranej pohřeb. Omlouvám se. To stačí, teď zmiz. Ne, Víš, zase mám to vypnout. všechno pod kontrolou. Pojď, půjdem si pro uniformy. Vito, ještě něco. Nasaď si tohle. To si děláš prdel? Nikdo nás tak nepozná, tak si to přilep. Skvělý. Hej vy dva, pojďte sem. Uklidte ten zasranej bordel, opičáci. Uklidte to, jasný. Ještě někdo uklouzne a rozbije si hubu. Tak jdem, pohyb. Vy dva tam, nahoře na vás čeká nějaká práce, tak sebou pohněte. Hej, Richie, pojď s náma. Kurva, to byl Henry. Jo. Tak pojď, musíme nahoru, než se vrátí. Henryho jsem dlouho neviděl. Vůbec se nezměnil. To ne, doufám, že se nevrátí, dokud to neuděláme. Henry je fajn, i když maká pro toho blba Clementeho. Ale co když se vrátí? Radši na to ani nemysli. S tím kartáčkem pod nosem si připadám jak idiot. Jo, a co když narazíme na někoho, koho známe? Takhle nás nepoznají. To kurva doufám. No na čase, kde jste se flákali? Někdo něco rozlil v konferenčním sále. Ale viní Cassidy, prejzde. A nebudete se ptát, co to mejete, ani jak se to tam dostalo, prostě to umejete. Dobrá. Za chvíli začne velká schůze a šéf nebude mít radost, pokud to tam nebude pěkně čisťonky. To nebude mít Jestli radost, víte, až co je to pro bude vás ten dobrý, týden. tak to bleskem Ale- uklidíte a pak kurva rychle vypadnete. Prosím, jděte pryč. Omlouvám se, to ode mě bylo sprostý. To teda bylo. Já vám to nějak vynahradí. Tihle dva jdou uklidit ten bordel. Bordel? Jo, ten bordel. O tom Tak jo, pojďte vy dva. Romeo.
Jeden z chlapů, co tu byl, tak zakopnul a spadl. Chudák praštil hlavou přímo do podlahy. Asi 5krát nebo 6krát. Takže teď je to celý zasviněný od krve a za chvíli nám má začít schůze. Tak ty sračky rychle ukliďte, mrzkněte sebou. Dobře. Šuráci skurvený. Hele, klídek, jo, už tě dlouho otravovat nebudou. Jo, pojď mi píchnout. Do prdele, kurva. Žlutá, modrá, plus k plusu, červená a dohromady. Mínusu, sakra modrá. Výborně, fajn. Ta obtížná část je skoro za náma. Tak, teď to půjdeme uklidit. Přestaň to flákat a mákni. Tak. Aha, tak už jste hotoví. Tak se seberte a zmizte. Fajn, teď na střechu. A pinkají jak vzteklí, jo? No a chlap se ptá Bratana, kde jste to sehnal? Hej, Klídek, s tebou jsem... To je Clemente. Mohli jsme ho sundat, kdybych měl bouchačku. Jo, a za 2 sekundy na to bys byl jak cedník. Klídek, drž se plánu. Sakra, nejsem zvyklý na takovou námahu. Proč tady kurva je tolik zasraných schodů? Mám tě snad odníst? Vito, počkej, na něco jsem zapomněl. Na, tohle je pro tebe. Jen pro případ, že by se něco podělalo. To je kousek, co? 1911 s upraveným zásobníkem. Vleze se do něj 23 nábojů, výborná bouchačka. Ne, aby si ztratil. Na světě existují jen tyhle 2 kousky. Díky. To nic, musíme se dostat k té umývací plošině, pojď. Oba dva, to byla kurva krása. Na co to šumíš? Hele, sklidni se, nebo ti propletnu to Klementeho chlapi. Tak je vypadneme. No, tohle je jako ústřice. Počkej, koukej na to. Hej, co tady do prd... Fajn. Kurva, líp to neumíš, tak to seš pěkně v prdeli. Hni sebou, jdu na to. Kurva, to bylo geniální. Dostanu tě! No, tak se kurva ukáž. No, to je to hezky. No. Bude z tebe mrtvola, hajzle! Líp to neumíš? Tohle tě naučili v armádě? Dávej si bacha, může jich být víc. Píkni mi trochu! Mám ho na mužce, obejdi ho. Teď ti to... Tebe bych nechtěl nasrat. Střílíš hůř jako je segra. Tak hurá na ně! Tak to. Chtěl bych ještě bych chtěl u tohohle videjka poděkovat Parkusovi.cz, Bude z tebe že mrtvola, hajzle! mě v tomhle podporuje. To můj dobrý kámoš a chtěl bych s ním něco natočit.
Ale ještě nevíme co. Takže tady se vezmeme tom snad. Tak. A paráda. Tak, teď jdem. Orkus je bude kámoš a chceme něco natočit. Plánovali jsme, ale nevíme jestli. Hůř jak moje sege. Aby se objevil. Tak. Kde to bylo? Tak, jdeme. Paráda. Yes. Další, to jsem rád. Ještě mám druhý. Fajn, to by bylo. Snad nás nikdo neslyšel. Ale hovno, takovýhle baráky mají odlučněný okna. A jsme tak vysoko, že to nemohl slyšet ani nikdo na ulici. Pojď, musíme najít tu umývací plošinu. Tak. Co tady vy dva sakra děláte? Ještě jsem A do prdele. Pane bože, tak jo, nestřílejte! Udělám, co řeknete! Fajn, dej ruce za záda. Neublížíme ti. Promiňte, že jsem teď chvíli nemluvil, byla tady jedna osoba Tady máš a kobercovku, spoutej ho. Tak ho svážem. Můžeš být rád, že máš takový štěstí. Ostatní jsme museli postřílet. Tak. No, zavážem a jdeme na to. Fajn, poles, čeká nás práce. Hele, kolik toho drátu máš? Dost. Kolik je dost? Dosáhne to až na střechu? Jasně, že ne. Vyjedeme 1 nebo 2 patra a spustíme to. Už jsem myslel, že začínáš být chytrej. Cože? Tohle je šílený, co když nás to sundá taky? Ale hovno, ani to neucítíme. To doufám, jestli z tohohle krámu spadneme, tak zdechneme dřív, než dopadneme na zem. To je pravda. No, pěkně se ta facka. Ale jaká konference, no. Tohle je to správný patro. Vy to popadni stěrku a začni mít v okna, ať to nevypadá podezřele. Já musím připojit dráty. To je ono. Fajn, hotovo. Vyvez nás kus nahoru. Odplata je svinstvo. Jo, jako hodinky. Tak jdem na to. Ty kreténi ani ne. Co to kurva je? Co to sakra bylo? Já nevím. Prostě to bouchlo. Sotva to ucítíme, co? Ale no jo, pojedeme se tam podívat.
Já fakt nevím, proč tě kurva poslouchám. Někdy seš jak retardovaný. Co to? Do prdele. Bože, málem jsem si nachcel na To je ale zasraný bordel. To bylo jak skurvený zadotřesení. Co to kurva? Do šič. Ten máš štěstí, hajzl. Vy hajzlové! Kurva, nesmí nám utíct! Za mnou je to! Hej, nadělali jsme pořádnej bordel. Jo, ale ne dost velký pohyb. Ne, já jsem nic neudělal. Ne. Asi mu naředili Martini. No. Budu slavnej! Hni sebou! No, jdeme na to. No, tak se kurva ukáž. Píchni mi pacha za tou skleněnou zdí. Kurva, líp to neumíš, sundej chlapa se samotná. Dobrý, co? Bude z tebe mrtvá, hej, bacha, to je kvalitní chlap. Tebe bych nechtěl nasát. To je zase chcípnul. Jsem že zase klávesnice. No prčic. No tak nic, jdeme dál prostě. Stalo se, stalo a jdeme na to. Hej, nadělali jsme pořádnej bordel. Jo, ale ne dost velký pohyb. Dostanu vás. Ne, já jsem nic neudělal. Ne. Asi mu naředili Martini. Tohle tě naučili v armádě? Jo, Za naučil. tu skleněnou zdí. Sundej chlapa se samotná. Je konec. Hej, bacha, to je kvalitní chlap. Jdeme vy to. Dobrý, co? Kurva, když to neumíš, tak to seš pěkně v prdeli. Píchni mi tolik dobrýho chlastu a ten debil. Jestli tě uvidím s flaškou v ruce, tak tě zastřelím sám. Líp to neumíš? Tak si druhý dveře, Vito. Já si beru pravou stranu. Kurva, to bylo geniální. Píchni mi trochu. Kurva, líp to neumíš? Tak to seš pěkně v prdeli. Kurva! A do prdele, tudy Vito, tam neprolezeš. Bude z tebe mrtvola, hajzle. A kurva, spustil se protipožární systém. Fakt? Já jsem si kurva myslel, že Tebe vy, debile, přes tu vodu neuvidím ani hovno. Rychle, pane! Kurva, jdou sem další. Tak pojďte, debilové, čekám na vás. 3, 2... Co se to tady děje? Vypadněte, paní, proti vám nic nemáme. Příště si vem větší bombu, jo? Jak jsem mohl kurva vědět, že si Clemente zrovna odskočí na hajzl?
Neodskočil by si, kdyby ta bomba nebouchla dřív. Neboj se, dostanem ho. Nebo být Koreu nějaký. Bacha nahoře. Píchni mi trochu. Kurva, to neumíš? Tak to se štěkně v prdeli. Bude z tebe mrtvola, hajzle. Doři ti další. Nahoře na ochozu. Co pak, debile, bojíš se? Kurva. Kurva, to neumíš? Tak to se štěkně v prdeli. Musím kurva udělat všechno. Jen tak dále. Vy to pohni sebou, musíme pomoct Martimu. Sundej toho hajzla na ochozu. Jdu na to. Sem nejde. Tak hurá na ně. To je možný tohle. Omlouvá se, že takhle vzpomínám, ale... Ještě mě taky, no. No, blokádu se vezmeme. Sundej toho hajzla na ochozu. Jdu na to. Zase se vám. Za mě to, že jako vzpomínám už. A brokovnici. Doři ti další. Nahoře na ochozu. Bude z tebe mrtvola, hajzle. Sundej toho hajzla na ochozu. Píchni mi trochu. Ty vole, ty vůbec neumíš cílet. Je tamhle. Ne, ty vole, vůbec. No tak Marty je tam úplně sám. Bude z tebe mrtvola, hajzle. Tak hurá na ně. Tebe bych nechtěl nasrat. Jsem nejlepší. Au, ten buzerant mě trefil, hajzl. Zdechni, hajzle. Vy to pohni sebou, musíme pomoct Martimu. Marty! Ne! Ne! Kurva! Oni ho zabili! Je mrtvej, vy to! Hej, Ty Joey, smrdi musíme skurvený. zmizet, pojď. Teď už mu nepomůžeš. Clemente nám zdrhne. Jeden! Já toho zmrda zabiju. Myslíte, že už to skončilo? Chyba, debile. Fajn, mají dvě kary. Jestli se rozdělej, sleduj auto s Clementem, ne to druhý. Hele, já umím řídit, ty si raději připrav pouchačku. O to se nestarej, jen jeď za Clementem, je v té černý limuzíně. Hele, Joe, já mám oči, vole. Šlápni na to, Vito. Já se Co snažím, pak, debile, Joe. bojíš se? A kurva. A jeden na zem. Dobrá práce. Clemente je další. Jdu na to.
A je po něm. Musíme se ujistit. Tohle je za Martyho. A teď je po něm. Pojďme ke mně domů. Hele, zajdem na pivo? Dej mi Eddieho číslo, zavolám mu. Co? Halo? Tady Joe. Hotovo. Všechno šlo hladce? Ne, nešlo. Proč? Marty je mrtvej. Cože? Dostali Martyho, museli jsme ho tam nechat. Jasně, a co Klemente? Hotovo. Výborně, hele, z toho kluka si nic nedělej, to je malá Co? cena. Cože malá cena? Kurva, do prdele, mluvíme tady o mým kamarádovi. Sklidni se. Si to na mě. Byl to tvůj nápad a nikdo toho kluka nenutil jít. Je mi líto, ale takové věci se stávají. Stav se zítra do Falcona pro peníze. Ale no jo. Ale hovno je ti líto. Fajn, uklidni se, jo, klídek. Mně je to taky líto víc, než si myslíš. Věděl jsi, jaký je to riziko. Ty taky? Hej, byla to nebezpečná práce. Vzal ho, zemřel. Myslíš, že ve válce to bylo jiný? Eddie toho kluka neznal, tak na něho nebuď nasranej. Jdi domů. Jo. Dej mi minutku, já se převlíknu. Je mi to líto, kluku. Strašně moc líto. Tak jdem domů. Uložit to a... Třeba... Tak. Tohle bude konec mise. 10. Omlouvám se, že jsem 3krát zemřel a já nevím, co mě napadlo za dubýho, ale to nevadí, jak tu je pár minut další, no. Znovu se takhle daleko, no, tak to se takhle normálně, takhle jsme. Pronásleduju rychle jedoucí auto. Tak. Rozumím. Dvě minuty. Omlouvám se. Máme večeří, tak jsem na večeři, ale dohrajeme to a... Jdeme domů. A to je všechno z naší mise a ještě ne?
Halo? Jo, hele, to je ten Vito, jo? A kdo se ptá? Já jsem nějaký Leon, barman z Lone Star. Volám, pač mi dal číslo Joe Barbaro. Zpět, omlouvám se, myslel jsem jít na večeři. Tak jo. Nějaký auto se vezmeme. Aha. Jdeme do baru. Nebo co to je? No konečně. Fajn, kde je? Tamhle v rohu. Hele, snažil jsem se ho vyhodit, ale ten hajzl by mi ustřelil prdel, kdybych na něj zatlačil. Fajn, zamkni dveře a nech mě s ním pasovat, ano? Dal si spát panáku, co? Jak se cítíš? Vito, konečně, že jsi tady. Všichni ostatní už šli domů. Hele, Joey, a proč asi? Jasně. Jsi autem? Ne, vzal jsem si taxíka. Tady bych káru na ulici nenechal. Fajn, tak dopij a půjdeme. Už jdete, chlapi? No, Marty. Pustím vás ven. Na tebe, kluku. Odešel si jako chlap. Do prdele, kam jsem si dal klíče? Je mi to moc líto. Tohle se nemělo stát. Tohle se nikdy nemělo stát. Ježišmarja! Do hajzlu. Kurva, ty jsi úplně vyděbanej magor. Co to? Co to, kurva, děláš? Já jen... Ty jenom co? Zavři kurva hubu, ty ožralo a vylez ven. Tak jo, dobře, já půjdu. Jdeme. Otáhl na kolu. Protože válka je to, co umíme nejlíp. Co pak to nevíš? Jsme Spojený státy americký, země odvážnej, doma svobodnej. Uvolněte nám z cesty, jdeme. Jo, některý jsou svobodní. Byl bys radši v Africe, lovil zebry klackem a nechal se sežrat od lva, ale tohle se fakt musí změnit. Mění se to. Co pak si neslyšel, že ve školách už není segregace? Kecáš? No tak to by se mělo měnit rychleji, že se nesteká. Paráda. O, to Joe blízko, ne blízko, ale to je zase daleko. Tak. Jak jsem zmiňoval o tom Orkusovi, jsem rád, že kdybyste fakt chtěli, tak něco plánujeme určitě si dá. A chci ho tomu poděkovat, že mě v tomhle opravdu moc podporuje a jsem za to rád.
Pronásledujeme pachatele nehody. Potvrzuju. Tak. No, musím ještě nakouknout motor, co se dá dělat. Tohle na té hře se mně líbí, že to je reálný, že jako, že opravdu musíte jít nakopnout motor. Fajn, jsme tady. Zkus nikoho cestou ke dveřím nezastřelit, jo? Díky, Vito. A hele, omlouvám se. Hele, prostě mě zítra zavolej. Tak a... Diskrétně, takže tam mluvím. Zase na to místo, jasně. Tak. No, to už aspoň. Jo, vlastně musíme si šrotovat to auto, jasně. Tak, nič auto lesí. Dobrá, my dáme tam. Ale dobře. Měl bych. Vezmeme auto. Tak. No, teď už jen kousek. Já, pardon. Ten chlap je magor! Musíme ho dostat! Potvrzuju.
Tak. Tak, to je další. Taky dál, všechno. Pronásledujeme pachatele nehody. Potvrzuju. Tak.